schránka, která nám byla přidělena. První stránka, co musíme každé ráno přečíst. Ve všech končinách, končetiny, kontinenty vytváří nám na nich mapy. Stud na sebe bereme, jak studna sebe bere nás dál. Hluboká, křehká schránka, kam světlo z jiných proniká, mění se, když chceme. Motivují nás její posuny, ten pohyb, ten dar, ta rozmanitost, ta bolest. Krásná bolest. Zrůdná krása. Relativně zrádná zdárně v ničem. Relativně krásné schránky, stísněné kýčem, plněné každodenním tiskem. S tiskem vyprazňované skrz rány a rána. Ta schrána plná, záviděná, nechce být prázdná. A když se odstěhujeme, přestane být, nebo teprve začne být tělo, tělo, tělo.